kočku jsem slyšela zase, nebo co to bylo? Něco tu vrzlo. Ne. Tady je, ježišmarja. Mňoučica. Já ji nemůžu pohladit svýma možnýma robotíma rukama, to by asi nedopadlo dobře. Tak radši jdeme. By mi zůstal na ruce kožíšek, nebo tak něco. Natrhal jsem ti kočičky. Jak zdrá. Ještě by nás zajímal asi RoboCop, který bude podle mě tak správně Bčkovej, jak má být. Takže koukneme na RoboCopa. Vžijte se do role legendárního hrdiny, který je z části mužem, z části strojem a každým coulem policistou. Likvidujte zločince se svou mocnou pistolí Auto 9. Oho. A víme, kdy ten RoboCop má vycházet, nebo ne? Jo, to je taky 2. listopadu, to jsou kuny. Dobře, takže RoboCop Italos Principle 2 vychází 2. listopadu, výborně. Thankfully, our homesick sailors are back on US soil. Welcome back, boys. In local news, a new crime wave that is sweeping Detroit has already claimed the lives of 21 police officers. Here's a statement from the head of OCP, Omni Consumer Products, that's funding and running the Detroit Police Department. Old Detroit has a cancer, and that cancer is crime. It must be cut out, and OCP holds the scalpel. According to our sources, the attacks were aimed at catching the attention of a man whose identity remains unknown. This dangerous new guy in town seems to have his eye on doing business in old Detroit. Your filthy hands off me. Shut. I'm sorry. There seems to be a to asi problém trošku. Disturbance? I'm a big fan. Now move. No je. Někdo převzal kontrolu nad vysíláním. Don't adjust your television sets. Your regularly scheduled program will be back shortly. Now this message goes out to the new guy in town. Oh man, you're gonna have the time. Pěkné účesy mají, ano. Ahoj Dragone, ahoj Míro. There you go. A je. Enjoy. New guy. Us torch heads are more than capable of doing whatever you need done in our city. So what is it, huh? Arson, smuggling, drug dealing, good old-fashioned murder. Padl zatím, nevypadá moc světě. Nakopněte ho někdo. To bylo všechno. OK, už to vypojili. No nic, no. Nedá se nic dělat. Kolik tak vážil RoboCop, víme? Zpěvák z Prodigy. Dobrý den. Dobře, takže jdem vyřešit teďka tu televizní stanici, jo, kterou obsadil nějaký hnusák. Cože? Nazdar. Nemám drobný, sorry. Město vypadá docela pěkně zatím. Tady máme nějaký šlápoty, se přišli podívat. Jdu na to. Děvčata. Držte si podprsenky, teda co? Já se mám nahlásit tomu, jo, poručíkovi. Děvča, máš prokletě krátké šaty. Nevidím se v odraze, ojojoj. Je to ray tracing, nebo to není ray tracing? Tolik otázek. Kočku jsem slyšela, počuli jste ji? Kde? Tady je čičinka. Čiči, hodíš to na mě? Krásná práce. Olizuje si ťapku. Mňaučica. Nevím, kolik RoboCop vážil, ale minimálně ten tlumič u řidiče by se pořádně prohnul. Jejda. To už nezachráníte, nechte ho tak.
policajku, bratře. Wow. Se líbí, jak se houpe i to rozhraní, když chodí. We can't wait any longer. Those trigger-happy maniacs have a ton of hostages. But sir... Roger that. Over and out. Měl kanátky. Goddamn OCP tells us to stand down till SWAT arrives. That's our situation. Looks like I'm on the way out. Not so fast, buddy. Who do you think is gonna clean up this place? I'm not letting you off that easily. You sound just like my wife. If that's the case, má RoboCop nějakou paní RoboCopovou? Pardon, se ptám na takové blbosti, ale... Medic? Já ho viděla možná tak v dětství a vím, co se tam dělo. There you are, partner. Lewis. The hell is going on up there? Sorry, dude. The police want us to release the hostages. So no hard feelings. Myslím, že měl manželku, už nevím. Jaj. Au. Ale můžu, já si jdu čauko. Měl manželku a syna. OK. Jednou jsi viděl. We need to find another way. It is too dangerous to cross. For me, but you can take the heat. Přesně. Go, I'll figure something out. Já se naložím jak špekáček tady do plamínku. Ale moc chutnej nebudu. Is it gold? It was taken off someone famous. Just look at him. He looks kind of familiar. Už je tady. Konzerva špekáčku, přesně. Guys. Co tam ťapeš? Anyone expecting a silver freak? Drop it, scum. Nice. Ježiš, to jak střílí. Co to je, vole? Za zbraň. Další demo. Teď jedem jenom dema. No chož mě, hajzle. Můžu si od nich brát střelivo, jo? Fajně. Jo, takhle, ne střelivo, ale celou zbraň rovnou. Ta hudba k tomu. Kde jste, chlapci, já vás moc nevidím. Momentiček, přebijím. Děkuji. Počíš mi něco ještě? Já si to ale nechám asi. To není špatný to SMGčko. Momentiček, přebijím. Jak se healuju, potom by mě zajímalo, jestli se healuju. Musím se healovat. Mám na 35% nějaký štít nebo něco. Vystrč tu hlavinku, broučku. Pojď sem. Musíme prozkoumat, jak moc je tady nějaký destrukční model nebo něco. Háčkem asi, no. Jo. Hustý. A mě zajímalo, jestli se to třeba samo nedobíjí nebo něco, jako, ale ne. Když mi jde... Ale jo, když do toho střílím, já nemůžu, aha. Když nejsem v kombatu, tak nemůžu. Man, tady se pracuje. Můžu to vzít, co nejde.
Ty vole. Nemá hlavu. Fujky. Fujky. Jo, já myslím, že to je adekvátní jako herní adaptace. No nic, jdeme. Jdem si zavolat výtah. Kam letíš, brouku? Jo, ty jsi uhasila cestu. Lewis, you're here. We need to get these elevators back online. The service box is in the basement. Máme do basementu? Let me. I doubt you had time between all the heroics, but I got a key card from the Má janitor. key card, to je šikovná It's good to holka. do some real street work from time to time, you know. After you. Chápu, nemusíme všechno ničit fyzicky. Bych zašílel z toho, jak je to pomalý na střílečku. They sabotage the elevators and staircase too. They obviously don't want to be disturbed. Dobrý, to vyřešíme, pojď. No jo, pajuško, no. Mám nějakou... Aha, mám peněženku a mám za to bodíky navíc. That graffiti is fresh. Aha. I bet some of those idiots are still here. Děkujeme za info, RoboCope. Ne, co mám prostě. Jo, takhle, aha. Jdu za vámi, chlapci! Nice. What a warm welcome, don't you think? Ani jsme nestihli nic doříct. Já si vezmu tohle. Hej, počkej, ona to zastřelila dřív než já. To mi nepřijde fér. Nech RoboCopa pracovat. Děvča. Vedle jak tadyhle. Když nejde. Vedle. Oh no. Já jsem to možná mohla vzít a hodit to po nich zpátky, ne? Ale nejsem si jistá. Je to něco zajímavého? Já si to chci projít, děvče, kam furt pelášíš? Počkej na mě. Už jdu. Aha. Jak ho mám? Jo, takhle ho skenuju. Jo, je předávkovaný, na to umřel, no. A co s ním teď? My máme najít ten fuse box, že? Asi. Já už nemám. To je binec. Vedle, jak tadyhle. Já vím, děvče. Bang. Už jsem tady. Vedle, jak tadyhle. Ty já se nemůžu se soustředit. No, je to tady trošku víc těch lidí, no. Výborně, další peněženka. Ty vole, na to nemám místo. Počoruj to. Ble, mám problém trošku. Co mám s tím aimem? Nehaž to sem, ty hajzle. Bokne ti to pod nohama, partečko, si normální. Aha, tak je po něm už. Ještě někdo přijde? Čas na změnu zbraně. Jo,
Neboj se tady, chlapci, všichni. Počkej, tam bylo něco na blízko. Ohoho. Nice. To je hustý. To je docela brutální náhodou. Co to máš pěknýho? Over here, Murphy. Já vidím. It's that service box, isn't it? Ano. Hey, why don't you check it out? Jsem to nahodila, sorry. Můžeme se podívat skrze jeho vizi. A prozkoumat předmět. Jasně, dobře. I am detecting a short circuit. Jak máš výkačku? Isolate the cables. I think I've got something just for that. Jo, takhle. Šikovná holka. You are very resourceful. Thanks, but I'd say it was a team effort. They're holding everyone in the studio. It's on the 30th floor. Kdyby se někdo pomaličku v klídečku nic neřeší. Jak víš, že se něco vysílá do výtahu, sakra? Our friends in blue finally decided to join our glamorous show. I'm afraid you're too late for my autograph. Chopper's ready. Aha. I've got to go, but the party goes on. Guys, make sure you provide all our guests with a decent amount of amusement, so don't skimp on the nuke. See ya. Nemá ouška, nemá, má zajímavý účes. What a freaking psycho. To byl zajímavý odraz. Before they kill anyone else. I know that look, Murphy. You saw something, didn't you? Viděl jsi něco, že? We are here to enforce the law, Lewis. Let us stay focused. Mýval to běžně ve filmu? Víte to někdo? Mýval vidiny sebe sama? Nebo asi teda svého minulého já, nevím. Jak to přesně funguje. Just look at that, boys. The police dog and its bitch. Pěkně, no. Musíte mít všichni tak extravagantní účesy, bratři. Jen mu dej. Blbouni, nejapní. Můžu to? Vlastně jo, hele. Tady se dá ničit prostředí docela pěkně, takže možná bychom toho měli využít. Počkej, děvče, já si lutím tady. Ano, měl? Zajímavý. Jako můžu po někom mrsknout monitor, jo? Mi chcete říct. Tak pojďte další lidi. To bylo moc daleko, ale dobrý, zafungovalo to. Trošku mi to tady bouchá. Já umřu. Že RoboCop zdrhá. Pojď sem, dostaneš monitorem. Tak nic, ona mi je vystřílela. Další, prosím. To je úplně zabralo, ale nevadí. Ty vole, co tam bouchlo? Netuším. V klidu, ženská, v klidu. Co mám s tím jménem? To rozbitý. Ty ale, já furt nadměřuju zbytečně a mě úplně hrabe. Počkej, si vezmu tady to. Dobrý den. Aha, já nemám munici asi, nemám, že? Přehoď to, prosím tě. Jo, co to má na té hlavě zmetek? Jako hrál si na RoboCopa, to vypadá. Pěkně. Je trochu krve, ale hlavně, že mrtvolky zmizely, nebo jsou tady, tenhle se roztříštěl, chudák ručička, to po něm zůstala. No, vypadá, že ten destrukční model, jak těch jako mrtvůlek, nebo těch lidí obecně, je jako prostředí, je docela zajímavý, ale neprostřelím to úplně, teda ten sloup.
To není špatný. Už běžím. Zanechávám za sebou krvavé stopy, ne, že? Škoda. Bouchne to? Jo. Tak ukaž. Rozbiju okno a rozbiju okno. Můžu skočit dolů? Nemůžu. Dobře, nebudem zkoušet krávoviny. Jdem dál. Vy jste zleva přišli ještě, chlapci. Tak to by nešlo. Jau. Hajzle jeden. On má zas tu. On má zase na hlavě přilbu, ten dobytek, nebo jak se tomu říká, helmu. Počkej, já se podívám tady. Mám tady otazníčok. OK. Hlavně si jen říkám, jestli ten RoboCop splňuje váhový limit. No právě. Proto jsem se ptala, kolik se tak může vážit. Váhové limity výtahu a všeho ostatního, no. Těžko říct. Otvárám kasíno. Halo, otváraj. Jo, když budeme čelit kriminálníkům, kteří drží rukojmí, máme pouze pár vteřin na to eliminovat hrozbu a chránit nevinné, tak to bude asi bordel, no. Oni ho zastřelili, ale toho rukojmího, nebo? To je blbý, že? Nebo? Dobrý. Nevím, uznali mi to. This lady really needs to see a doctor. Murphy, these people need help. Why don't you go ahead? I'll stay with them. Okay. Right. This is Lewis. We have rescued 3 hostages, one with a gunshot wound to the abdomen, requesting urgent medical assistance. Over. A jdeme do luftu. Zůstalo to na nás všechno. Chlapci, kde jste? Mě musí slyšet, ne? Bouchlo mi to tady do ksichtu, nevadí. Ale dobrý večer, počkej. Musíte mi to házet pod nohy, au. Ještě k tomu běžím. Jsi nějaký odolnej hajzlik. Já bych ráda střelila tu krávovinu tam, ale trošku mi stojí v cestě. Mentíček. Nemůžu se zorientovat z toho. No s čím ty mě tady... Už jsem mu to vystřelila, jak to letělo ve vzduchu. Já totiž mačkám Tčko místo Rka furt, abych přebyla. Blbý. Škaredej zadek. Ahoj zrky. Jsem to nic neudělal, prtkám. A dost. Prťáci, hnusní. Si to hodil tam k sobě, ten idiot. Já ho nemůžu zastřelit. Co s tím chtěl říct? Zase mačkám Tčko, co mi je? Nevím. Dobrý večer. Jaké barvy tu lítají? Šekry. Neházej mi to tady, ty zmetku. Party!
Kdo má tady problém? No to úplně nezabírá tady to. Bože, to je zmetek, co to je za vošousta? Tam dostaneš moji ultra zbraní. Tady nic není. Vzali jsme si drogy nebo něco. No Zdarek, co ty tady? Pojď sem. Wow. Nebudu to brát. Mám nějakou staminu nebo něco? Wow! Prosím. Pacholci. Aha. Už máme halušky nějaký. Vrací se nám náš minulý život asi, nebo žena, nebo tak něco. Všechno dohromady možná. Rozhodili mi sandál. Tak, zavřela jsem dveře. Aha. To nevyšlo. Tady nemůžu projít, sakra. To je frtkárna. Já musím asi tam a fakt. No toto. Já nevím, proč to zavírám vůbec. Pravně, jdeme. Trošku se nám rozpadá realita. To není milý. Pomoc potřebuju opravit. A je. Ty hoj, nešahaj na ty! Frťák, hnusný. Nešahajte na ty chudáky. Oni už asi pozabíjeli, ale... Nebo dobrý? Jejda. To jste neviděli? Že je to tady rozmázlo. To jste neviděli. Ajajaj. Děkuju moc. Hey, no sudden moves, cop. I'm not dying here. Get me another one of those choppers, like the one that took Soot. You hear me? You work so hard, honey. Aye. You take some leave. We all could use a little break from this reality, don't you think? Wakey, wakey! I'm talking to you, Shiny. Stand back from that door, or I'll shoot her. I swear to nuke. I don't know what I would do if I ever lost you. You got 3 seconds. 3. Our family is the only thing I need to be happy. 2! Are you fucking deaf? Aye. We will stay like this forever. 1! Last chance, weirdo! Proč nekřičí ta ženská? Dobré. Ale to jsme nebyli my, že? To byla ta naše... To byla ta naše kámoška. Kolegyně. Oni to natočili, no. Ona. Mě zdiskreditujou. I am sorry. Can you see? It's unstable! Ma'am, please, calm down. It's been a very tough evening, and I assure you that everyone wants to be back home with their families. Though for some of us, the night has just begun.
Nice. Je to takový správně oldschoolově drbnutý. Jo, ale ty máš fakt prokladě krátké ty šaty, paní? Cash? No problem. Do you take singles? Get back in line. They're here. No, nevím, jestli si zasloužím potlesk po tom, co jsem se rozbil. Good job, Murphy. I think you're forgetting someone. Officer Lewis, you were remarkable. Soot ran off with his tail between his legs. Would have been nice if we caught him, though. All right, all right. Are you done with this circle jerk, huh? Good. We've got a problem. Máme problém, no. Aj, to se rychle se dostalo do televize nějak rychle. A teď je tohle něco, co se taky řešilo ve filmu, anebo ne, já fakt nevím. Měl tam taky nějaký takovýhle problémy a musel čistit své jméno, nebo tak něco. Aha. To jsem moc nezachránil teda. Něco podobného se mu stalo, OK. Jo. Dobře. But she's got a point. This was not an isolated incident. It's a pattern. A pattern that the old man wants examined and fixed. Time to see what's hiding in that metal head of yours. We know what's in Murphy's head. It's what's in yours that worries us. Trošku opravit. And you might just find out. You, follow me. Okay. Everyone is dismissed. And Lewis, I need your report on the TV station incident. On the double. On it, Sarge. Ještě by mě zajímalo, jestli byl RoboCop jako jediný svého druhu, proč jich nevzniklo víc třeba, nebo je to nějaký prototyp dosavadní, nebo jasně, byl brutálně zavražděn kriminálním gangem a na scénu se vrací jako kyborg. Film se dočkal 2 pokračování a také remakeu z roku 2014. Jaký byl ten remake? Byl to Peter? Snad nás dají trošku dokupy nebo něco takového, nevím. Jejda, tady je trošku mokro. Kdo se tady sprchuje? Někdo. Vypněte tu sprchu, ne? Sprchuje se někdo? Bych se podívala. No nic. Můžeš se prosím tě oblíct. Musíš do toho pořádně drbnout. Bouchni do toho. Nebo ti do toho bouchnu já. Jo, můžu, ale nevím, jestli se pak zavře. Aha, vtipálci, no, pěkně. Jsou blbouní. Dobírají si ženskou, no, jak jinak, že? Klasika. Tady máme náhradní vesty, čepice, helmy. Bof, ne? Dobře, tak nic. Ach jo. There's my favorite walking, talking law enforcement machine. Okay, let's get on with it. Já se snažím, už jdu šnečím tempem. Hele, co to je tady? Tak sakra, kama se tam leze. Mě chcou nas.
Nebo tady něco zvenku mám řešit? Jo, takhle. Proč si neposadíte? No. Vypadají všichni docela znepokojeně. That's a nasty scar. I'd like to see the other guy. Am I right? You do not. Trust me. Don't mind me. I'll just get this off. So, here's the deal, Robo. The old man is not happy with your performance. No to jasné. Instead of sending you to the scrapyard as I suggested, he wants to fix you. Okay. Co ti je, ženská? Však buď v klidu. Doesn't it hurt him? Nebolí ho to? Lady, he's a machine. Je to stroj. Je mrtvej. No, madam. It does not hurt me. Nebolí mě to fyzicky. So we're going to equip you with a little monitoring chip. It will do a real-time check of your systems so we can get to the bottom of what the hell is wrong with you. Okay. From now on, your performance will be monitored and graded. So better be on your best behavior, huh? The chip is in. Let's see what we have here. Doufám, že ne nějakou hackovací minihru, prosím vás, doufám, že ne. Aha, tak to je jakože, OK. Tak jsme si tady sedli, dostali jsme XPky. Našli jsme nějaké věci navíc. Máme Bčko, OK. Kdykoliv dostaneme nový level, můžeme rozdělovat skill pointy. Dobře. Combat, armor, vitality, engineering, focus, scanning, deduction teda, to kecám. Psychology, to bude v nějakých rozhovorech něco znamenat. Tam budou nějaké možnosti, co se týče jako dialogů. Ale bych neřekla, že úplně RoboCop bude nějaký řečník, asi. Zvedla bych možná armor a vitalitu. To je jedno, hele, teď. Dej si HPčka. Tak, pak jsou tady nějaký teda jako archívy, to, co jsme našli, si tady můžeme počíst. Pak asi tady půjde vylepšovat ta naše zbraň. To jsou úkoly. Můžeme si vybrat, který budeme trackovat. Aha. Dobře. A můžu jako, jo, odejít? Tak teď nevím, jestli se mi ty levely teda započítaly nebo ne. Other than that, everything seems to be installed correctly. To be sure, let's make a simple test to Děláme nějaký test, dobře. What are your prime directives? Serve the public trust, protect the innocent, uphold the law. Okay, nothing disturbed. However, like with any new upgrade, I recommend visiting the range to check if you need calibration. Is that everything? Actually, no. Doctor? Oh, yes, sorry. My name is Dr. Olivia Blanche. I'm a police psychologist. Oh, no. I specialize in dealing with police officers suffering from emotional trauma. Emotional trauma? Might as well talk to the microwave. It hasn't been working properly either. OCP wanted to see if you'd be willing to have a talk with me as part of your evaluation. No, si pokecám klidně. Care has been put into making sure that your mechanical components work. However, one aspect of your composition that has been severely neglected is your human side, your brain. I agree. If it was up to me, I'd remove it altogether. What do you think, Doctor? Would save us a lot of hassle. I don't mind the hassle. So what do you say, officer? Is that possibly something that could be of interest to you? I am not sure.
taky si nejsem jistá. Reed wants everyone in the briefing room in 5. It's about the new guy. OK. Aha, ona má tu, to jsem si až všimla, že má umělou ruku, paní doktorka. But we... Máš smůlu. Well, can't say we didn't try. Tak jdem. Jdem se nahlásit na střelnici. Až zjistím, kuďma se leze níž, sakra. Jo, tady. Dobrý. Bylo tam něco? Ne. Předpokládám, že to bude velmi, velmi lineární. Jdi do číči. Děkuju, děkuju. Murphy, I heard you're scheduled for calibration. Step right up and press the button when you're ready. 50 points is what OCP calls a passing grade. Shouldn't be a problem to you. Počkej, mám střílet do hlavy nebo do těla? Proč mi to nezapočítává? Dáme headshoty, ne? Spíš. Ujela mi ruka. Hojzle. Moje ruka! Tak na to se. Nešlo nic. To je všechno? Dobře. Tak jdem zase nahoru. Já si nesednu z toho důvodu, že by se pode mnou ta židle rozpadla, anebo protože nepotřebuju. Asi protože obojí. And that has made every gang in the city start advertising their services. We need to find him before things get out of control. Where do we look? Our best bet is to see if he made contact with the Torchheads. Robo, I want you to start by checking the arcade downtown. It's become a high-activity area for punks. Understood. Everyone else, keep your eyes open. Any questions? Any word on Briggs? What happened to Briggs? He's been missing since yesterday. Shit. Officer Briggs remains missing. That's over 24 hours since he's been in contact with anyone here. Are the two cases connected? No reason to assume so. Možná But jo. if anyone finds Briggs' informant, we might Určitě jo, learn když something new. se na to ptáš. All right, now get out there. Dobře. You go ahead, partner. Dobře. I need to write this report. Pohodička. And there's something else I need to do first. Nebudu ti do toho kecat, děvče. Go get him. Jdu na ně, jdu je rozmrcat. Jo. By mě zajímalo, jak moc je pro něj obtížné limitovat sílu, kterou vynaloží rukama, jako aby třeba neurval dveře z auta, když vychází, nebo když se otvírá a podobně. Tak asi je zbytečný tady smrdět, ale já se podívám. Podívám se, jak ty kulisy vypadají tady. Můžu se tady odmrcat pryč? Dobře, tak ne. Jinak ty filmy, to už je strašně dávno, co jsem je viděl naposledy. No právě, že já si jsem v dětství viděla jeden a jakože, a nepamatuju si z toho, ale jako vůbec nic. Spíš nějaké útržky, jako když se na to díval táta, nebo tak, nevím. Murphy, this is Reed. Mayor Kuzak just stormed into my office. Apparently, his niece's car has been stolen. Aha. Find it.
Hledám auto, nebo... Dobře, no je mi to jedno, hledám prostě všechno. Modré auto, OK. To mi stačí říct, že je modrý jenom, díky. Se podívám všude, kam to jde, jako zajímá mě, kolik je tady svobody a tak. Šauko. To jako můžu nějakým plotem urvaným jít pryč, aha. Zajímavý. Oskenuju ti, co tam máš, brácho. Chlastání, aha. Chlastání na veřejnosti se zatrhává. Je to proti zákonu. Ale, no to je, no jak myslíš. Budem přísnej policajt. Pomáhat a chránit, tady máš tu pokutu. Sense of entitlement has a negative impact on the ones around you. I think I can live with that. Dobře, mám za to bodíky. Je ti dobře? To asi nechcem vidět, jak tady bleje člověk. Dobrý, odcházím. Ježiši Kriste, to je zvuk. Jdu pryč, nejsem tu. To je jaká postranní ulička, tak nic. Kočku jsem slyšela zase, nebo co to bylo? Něco tu vrzlo. Ne. Tady je, ježišmarja. To je nějaká zvláštně pruhovaná. Mňoučica. Já ji nemůžu pohladit svýma možnýma robotíma rukama, to by asi nedopadlo dobře. Tak radši jdeme. By mi zůstal na ruce kožíšek, nebo tak něco. Co to tady děláš, si normální? Přestaň tady sprejovat. Počúvajte ma. Natrhal jsem ti kočičky. Jak zdrhá. Toho asi nedoženu, co? Mrcám na něj. Má fakt tady v tomhle každopádně nevýhodu, že je pomalej. Peter Weller má 76 let. Byl na jednom Comic-Conu, herec, co hrál RoboCopa. Jo, vidíš, vlastně jo, no. Kam to lezu? Pro Bůh. Dobrý večer. Někdo tu zmuchlal papírek. No s jeho ocelovýma nohama asi nejde moc vědět. No však jasné. Právě. Jasně, můžeme dávat pokuty. Pokud tady, ale počkej, to mám jako, jo vlastně, asi se podívám. Mlč tam, prosím tě. Someone knocked out his teeth, including the gold one. He's asking if anyone found it. Aha, jestli někdo našel tvoje zuby? Určitě ne. For some to learn how not to lose the track of time is to learn how not to lose their money. Pěkný fára tu mají. Protože tady je jako strašně moc takových dobrovolných pidi aktivit po tom městě, které člověk může plnit během toho, co hledá, nebo co se snaží jako hrát tu hlavní příběhovou linku, tak tady může přesně nějaký malý výtržníky řešit a hledat jako důkazy různě po městě a řešit, aby tady někdo nesprejoval zeď, nebo přesně ty pokuty jako parkovací a tak. Za parkování. Čo toto tu robí?
Máme tady nějaký problémek? Znečum. He's my favorite TV star. Ale. Thanks to you, Kurt's finally had a reason to watch something other than the fast food channel. I was merely doing my duty. That kind of hostile situation is not the only thing I can resolve. Can you tell me what happened here? Nasty murder. The victim is a white female, mid-20s, identified as Casey Zabili nějakou 20. Had a history of petty crime and prostitution, but believe it or not, that's her real name. Any leads? The case is closed. OCP won't spend a single dime on the murder of a prostitute. Cost optimization. Fancy name. Jsem starý. Ale. Tady jsme všichni mladí. If you want to do that, be our guest. Is that homeless man considered a suspect? Duchem. Nah, we know the guy. You can rule him out. No. The guy's a loon, a mental patient. He thinks that aliens dumped the body here. Talk to him if you want. Just prepare to hear a tall tale about green people. Ten má zvláštní ty oči, jak mu tak plavou. No nic. Do you have any thoughts about that murder? I bet the girl was killed somewhere else, and the body was only dumped here. We got the tire tracks, drag marks. If we find a car that matches, we'll find our perp. Yeah, I guess the perp had his hands covered in some green-blue guacamole-ish goo, and the body was covered in it. Why does it always come back? Jakým modrozeleným svinstvem byl zasviněnej, no, dobře. I will look around. We must bring the murderer to justice. Ten se lekla, že to někdo chčije a ono tady kape z vrchu voda. Blood type AB minus, dobře. Vždycky ta 18 plus sekce byla naproti člověku, co tam pracoval. No, tam bylo naschvál, no. Jo, tady od někud někdo odjížděl. Nějaká dodávka. Okay. But that narrows it down significantly. Good catch, Robo. Dobře. Podpateček, teda botička. Asi jo, no. Yeah. Somebody dumped her a few feet from here. The blood traces on the ground indicate she was dragged. Nasty wound. Looks like poranění hlavy. Teď nevím, co tam k tomu psali, ještě jsem to nestihla pořádně. Tady má nějaký otisk ruky. Nějaká neidentifikovatelná sračka, teda jakože, ano, nějaká substance. Má roztrhaný ty punčochy. Her heels had to touch the ground when the body was dragged. Tak. A já se jako můžu rozhodnout, kdo ho zabil, jo? Jí teda, no nevím. Jsi svědek? I can help you find the guy who dumped the body here. I saw him, but you must accept the truth. Tell me what you know. It's as simple as it gets. Aliens did it. Dělali to mimozemšťani. Mimozemšťani? I've been investigating them for years. Roky je vyšetřuju. Poslali na mě krysy, aby mě šmírovali. No je pěkně. Jo, žijou v Detroitu.
The murderer included. Jejich, cože? 37 000? Does your list contain any information on such a vehicle? Jackpot! I've got a guy with a van that matches your description. I don't know his ID, but I know where you can find him. Kde ho můžu najít? Film set near the courthouse. They're shooting a TV commercial and it's run by Točí nějakou reklamu? Casey must have discovered something there, and they got her. That must have been what's happened. Yeah. Řekněte mi o těch mimozemšťanech. Why do you think that aliens are involved? I saw the guy who dumped the body here. I saw his skin. It was green and glowing like those Měl toy zelenou dinosaurs svítící children kůži. play with, and years later developed serious diseases from. Ohledně toho filmování. Who do you think runs the advertising business? They're stuffing commercials with subliminal messages. Jo. Točí reklamy s podprahovými signály. Don't you know what happens to those who watch TV? What is the purpose of your list? It's my tool to spread the truth. I update it every month and add it to my newsletter. You should read it. It's free. You'll find out some stuff that you wouldn't see on TV. Like what? Take the moon landing, for example. Didn't happen. Why? Because the moon Přistání na měsíci, nestalo se, protože měsíc neexistuje, proto potřebuješ mé noviny. I will verify your statement. Nevertheless, I recommend you consult a psychiatrist at the earliest possible time. Dobře. Now, the set. Tak se jdem podívat na ten filmovací nějaký tamhle nějaké, nevím, kulisy nebo něco. Nehodilo by se mimozemšťanům RoboCop do reklamy? Ano, to dává smysl, měsíc je pouze mýtus, přesně tak. Co vy tady, chlapci? Co tady děláte za bordel? Je to popadalo. Si dostanete pokutu, chlapci. Antisocial behavior towards a fellow citizen can be classified as a crime. To nebude tolerováno. Lesson for the future. To save yourself the trouble. Clean up Pěkně to ukliďte, chlapci. Nic neřeknete? Jste v pohodě? I was only messing. I could have just picked it all up. Jo, aha. You tell him, robot man. What a fucking joke. Koukneme se tady na promenádu. Pěkné městečko. Co tady vykuřujete, chlapci? Dobrý všechno. Peněženka. Nějaké luťando? Ale pozri se na něho. Dobrý den. Další ukradená kabelčočka. A další tady blije. Ježiši. Co je to tady za kravaťáka? What is happening here? They're shooting a TV commercial for Sunblock 5000. Night does not seem an appropriate time for such practice. Proč? Yeah, they ran into some problems, and it's running later than expected. Aha. I swear, we're staying here until we finish, or you're doing it without me. Aj. Don't you think you're being unreasonable? Máme nějaké problémy tady. You better find us another understudy so we can get this over with. Let him in. We don't want to hinder the work of law enforcement. I have reason to believe that someone from your crew is involved in a crime. We found a green-blue substance like your sunblock at the crime scene. The suspect was driving a van with a custom extended wheelbase. We use a lot of different vans, but I wouldn't know if they're the type you're looking for. In that case, I would like to look around. Actually, you could be of some use to me, too. I have a problem here, and its name is Jerry.
Co Jerry Jenkins provedl? I need a reason to cancel his contract, and I think you could find one for me. That does not sound like a task of a police officer. To ne, no. But it could be, though. I'm sure he's guilty of something. You just have to find out what it is. Aha. I can give you access to anything without a warrant. Dobře, zajímavé. I only carry out the request of justice. I believe that. Dig deep. I bet Mr. Big Shot doesn't have a clear conscience. Start with the computer. There's a list of vehicles allowed to park on set there. But look for something on Jenkins, too. OK. Jak ho napráskala. Určitě něco udělal. Jo, takže oni opravdu točili reklamu, kde byl nějaký blbeček namazaný na modro a ona se mazala taky. Zajímavý. Ano, takže to sedí popisu od svědka. Tady je komputer. Když to je rozhraní tohle. No všechno se postarám. Mám blbou náladu. Víš, jak můžou být umělci citliví. Dobře, to nám stačí. Jak green screen, ale flekatej. Tady je ta barva, nebo co si to na sebe natírali. Sunblock, substance, jasně, která sedí s tou, co jsme našli na oběti. Ty otisky. A zase stopy další auta. No, to máme schodu. Kde pak máme pana Jenkinse, on se tady válí. The evidence I have gathered shows that you are connected to the investigation that I am conducting. So what? Bože, ten je arrogantní. The perpetrator was someone with skin that seemed to be covered with sunblock. I saw the storyboard. You fit the description. Nice try, but I won't even touch that toxic goo. I've got it in the contract. I use body doubles for all the shots. Aha, on má jako dubla a může ti to věřit? That bitch sent you after me, didn't she? She's looking for a way to screw me over and hide her incompetence. You want to investigate something, then ask her about the guy she hired as the understudy. His face looks like a walking mugshot. On top of that, I bet he's the one who stole my ring. See what she has to say about it, pal. To řekl on, ne já. Teda psali to v mailu, nebo kde? I spoke with Jenkins. He mentioned that you hired a criminal. This individual may be the perpetrator I am looking for. You mean the understudy? Did Jenkins tell you that I hired him? He was the one who recommended him for the job. Don't believe me? Check the camera footage to see what good friends they are. Okay. Why did you hire the understudy? Jenkins' contract says he will not use sunblock, and none of the professional understudies wanted to do it either. Jenkins opravdu nebyl pokrytý tím svinstvem, ale měli na to najmutého nějakého cápka. Kde je teď? Nemá tušení. Že ta se tváří jak já někdy. It's a joke, of course. You understand jokes, don't you? Jo, jasně. Show me the footage. Check the camera footage. Who are you, pal? Your agent sent me. Special services. Pussies, man. I've got a place. Of course, Mr. Jenkins, I'll take it and get lost. The smell of hard-boiled eggs mixing with this green shit makes me want to puke. Looking at your face doesn't help either. Pěkně, no.
You mentioned something about special services. Only the best in Detroit. I find that hard to believe. I've got just the girl for you. Her name's Casey. She's no names. Prokecli se tady chlapci. Jak mi to vysvětlíte, pane Jenkinsi? Proč se jmenuje Leroy? Protože by to byla ostuda, že? No nic. Pro Leroye. Your understudy offered you the services of a prostitute. She was likely the prostitute who was killed. People offer me things all the time, but that doesn't mean I accept every one of them. Withholding information about illegal activity is also a crime. Ha! If that's the case, I wouldn't be the only criminal in this goddamn business. You know what? Now that I think about it, why shouldn't I help the law enforcement of this here beautiful city? Where can I find the understudy? He works at a gas station nearby. But I don't think that's his main source of income. I am not done with you yet. Do not leave the city. Neopouštíte město, ještě jsem se vámi neskončil. Dobře, jdem se podívat na benzínku. Můžu ta dema? Tenhle měl háro jak z Final Fantasy. Třeba jsou to všechno odkazy na hry, ty účesy. Jaké otisky tady? No jistě. No tak. Who's there? You have to help me, man. This shit is burning my skin. Aj. Sunblock is the least of your worries. To je ta nejmenší starost, no, to, co máš na sobě nabarvenýho. You are being detained in connection with the murder of Casey Carmel. If you require medical attention, it will be given to you. I didn't do it! Jenkins killed her! Jerry Jenkins, the guy from TV! You have to believe me! You will make your statement at the station. And you'll let Jenkins walk free! He's the one who killed Casey! They met here yesterday! Casey's body was covered in sunblock. The evidence points to you. To jo, no. I arranged the meeting, I admit, but I was gone when this happened. When I came back, she was already dead, and I decided to get rid of the body. Jenkins is the only one who could have done it. Co tam dělá šmoula? Why would Jenkins be meeting a prostitute here when there is a motel across the street? His agent got a hold of me and told me that the guy values his privacy. The money was good, and I was able to provide him with a discreet option. And Jenkins was happy with the arrangement. He was bitching at first, but when he saw Casey, he stopped being so picky. Why would Jenkins... Proč by ji zabíjel? I don't know. I wasn't there. Are you stalling? She may have mentioned something about wanting to blackmail Jenkins, Aha. but I knocked the idea out of her head. At least I think I did. Že ho chtěla vydírat něčím. Teď je otázka, jestli je stále napatlaný tou barvou, protože to stále točí, anebo se to nedá smít. Já myslím, že se to nedá smít, no. Why did you not go to the police? What would I say? That a famous celebrity killed a street prostitute in the back of my gas station? That's a bit much even for this city. Dumping that woman's body in a dumpster seemed like a better idea to you? It's not my fault that people would rather believe a guy from TV over me. I will verify your version of events, but you will still suffer the consequences of the actions you have taken. Přesně tak. Minimálně se snažil to tělo ukrýt, takže za to bys měl pikat. On to prostě pálí, bolí. Ta barva, vole. Kdo ví, co v tom je za svinstvo? No, jako nic moc. To je hrozný. To je strašný. Kladivo? Čo ti drbe? Model, který oblíká, nebo nosí teda Jerry. Je tady krev. Takže kladivem jí rozbil tu hlavu, jo?
Jo. Vypadá to tak. Aha, tady je Počkej, oni to někdo to nahrál možná. Objektivík nám tam trčí ze stěny, momentíček. To si obejdu. Jo, počkej, tady je něco ještě. Jo, aha, tady je tajný průchod. Ohoho, na záchodě. No jistě. Tak se na to podíváme, tady bude jasný důkaz. Tady se pohádali. Wow, ok. Tak to bylo rychle. Ale co ty brýle tam dělají, nevím. No pěkně. Jdeme zatknout hajzlíka. So, did you find anything? According to the evidence, Jenkins is guilty of the murder. Jenkins je vinen. I told you. Já vám to říkal. However, you are guilty of concealing a crime and desecration of a corpse. I will call medical assistance. You will be taken in when your condition permits. Jojda. Už ho nakladají do sanitky, chudáka. No. I always wanted to be a cop. I even applied to the academy, but it turns out that extensive criminal history and drug addiction prevent you getting in. Dobře. I have a solution for you if you are looking for some protection against that California sunshine. The hell? A stay in Detroit prison. Jerry Jenkins, you are under arrest for the murder of Casey Carmel. I seen you on TV. You're glitching again. Jasně, určitě to je tím. Jau. Už ho táhnem. Tak máme případ vraždy uzavřený. Pěkně. Tak, a teď hledáme auto a ještě něco, že? Could you please keep the noise down? You're scaring off my customers. Can't hear you. Music's too loud. Jak je to audio zprava a přitom blbeček tady sedí. Good evening. Are those two men bothering you? Obtěžují vás tito dva mladíci? Má zajímavý háropán. Dělám s tím něco, nebojte. Ne, rušíte noční klid, blbouni. Ježiš, co to má s tou rukou, chudák. Můžu vám pomoct vypnout rádio a můžu ho zničit, rozbít? Hudba, no dobře, já jim to rovnou rozbiju. Dobře. To bylo takový ostřejší, ale je nám vděčný pán určitě, že? Dobře. Oh shit. Those are some nice looking dentures. I hope they fit. Aha. Blbý. One parking ticket is all it takes to improve my. Nemá tu co parkovat u hydrantu. Co je to tady? Další luťando. OK. Ale dobrý den. Hey, I might be a little late filing my tax return, but sending a one-man army seems like an overreaction. I am here to investigate the theft of a blue SUX 6000 that belongs to Melissa Kuzak. Fancy car and fancy name, but I hardly ever get the pleasure of dealing with either. Do you have any information about the whereabouts of this vehicle? To be honest, I did some work on one of those cars recently, but I can assure you that it was not the one you're looking for.
Do I have your permission to search the shop? I know what the world's like, but can a man go about his business without being harassed all the damn time? Ale no tak. Můžeme se ohánět tím, že no, že poruší zákon. Yada yada yada. I don't have all day to listen, nor do I understand this bureaucratic jargon. Would you like to call your lawyer and have him explain it to you? You know what? If you really think you'll find evidence of that SUX ever being here, then be my guest. Dobře, jdu se na to podívat. Tak, dobře, irelevantní všechno. Aha, nemám engineering na 2. Takže tohle nepoznám. Jestli ta baterka k tomu patří, ale ta baterka je, hádám, univerzální a může být skoro v každém autě. Potřebuju deduction level 2, to se dělá švandu. Tak, taky irelevantní. Dobře, takže to vůbec nemůžu prozkoumat, tady to. Co ještě bych tady mohla prohlídnout? Možná něco nahoře? Zmuchlaný papírek. Viděl jsem, jak něco skrývá ve své skřínce. OK. Můžu se podívat do skřínky, pokud najdu skřínky, ovšem. See, I've told you, you'll find Jack all, because there ain't nothing to be found. This place is legit. No něco podezřelého se tady dělo, ale... I can't allow that. It's my workers' private possessions. Ale no tak. Přesně. The locker you have in mind belongs to a boy named Scott. He works for me on and off. I have to admit, I had a tiny feeling he might have something to do with your case. I will open his locker for you, but I won't be held accountable for what's inside. Jasné, to je v pohodě. That's his locker. Díky. Go on, have a look. And what do you reckon? Is he your man? A tam náčiní na vykrádání aut. Kde je podezřelý? He hasn't turned up for work for some time. This morning, when 2 thugs swang by looking for him, I knew he must be in trouble. I've overheard him many times talking about a place where he does car jobs on the side. Give me the precise location. I can't tell you exactly where it is. Jak to? All I know is that it's one of the garages near the local storage compartment. Dobře, takže nějaká garáž to bude prostě. Tell me why you think he is responsible. He's young, bright, and would like to rule the world. I get it. But nearly every month he gets himself in trouble. Na co má ten RoboCop ta oka? Jo, nahoře. No jasně, pod těch ramenou. Nevím, asi ho za to věšeli, když ho vyrábí, ale je těžko říct. Ahoj, leporesy. Is he a temporary worker? You could say that. We fall out a lot because he brings a lot of hot stuff to the shop, and I'm not okay with it. Já fakt nevím. And you let him come back. Víte někdo, na co má ty oka tady takhle, na těch ramenou? Nebo kličních kostech? Tady. Working here keeps him out of trouble. And to be frank, it's not easy to find such a good mechanic either. Třeba je schopný si to na sebe uvázat a pak odtáhnout auto třeba ze škarpy, já nevím. Why did you cover for him? I can't watch a decent kid like him get swallowed by this city. Don't look at me like that. Instead of giving him up, I was encouraging him to come clean. But a man can only try. No jo, no. That is all for now. Hey, make sure no harm comes his way. He might have done some foolish things in the past, but he's a good kid and he deserves another chance. Jo, v pohodě, já nebudu přísnej. To jsi neřekla? To je, aby mu nepadaly kšandy? Jdem najít Scotta, pěkný fáro. No, můžu nahoru? Tak to budeme 2 dny. Jo, takhle už to funguje, takhle, aha. Zajímací.
No, mám tu nějaký důkaz prostě. They fix everything. To bude sebevražda, ne? Jak je to s fall damage u pana RoboCopa? Mám to zkusit. Dobrý. Jsem v pohodindě. Že by rovnou tahle garáž? Možná, jo? Co to okno tam? Prostě jdem do garáže, neštvem se s tím. Aha. Aha. Jo, počkej, to je zase reklama na ten sunblock, to je něco strašného. Ach jaj. Mě museli slyšet, ne, že jdu dovnitř, je tu někdo? Tady se něco staví. Oh God, I messed up good. Já jsem to pokašlal, no to vidím. Dobrý den, jdu si s vámi promluvit. You must be Scott. What did you do with the blue SUX 6000 that you stole? Hey, well, why would I have anything to do with that? I have found evidence in Ben's shop. You can't possibly help me. I don't want to cause any more trouble, especially for Ben. Nejlepší bude se přiznat. Sucks. Admitting to a crime is the best course of action for any young offender. I can't go to juvie. Who's gonna fix this mess? My duty is to serve the public trust. Okay. I admit. It was me who jacked the SUX. But he didn't leave me any choice. Who is he? I can't tell you. If he knew I gave him away, he'd take revenge on Ben. Okamžitě. Oh God! It must be those thugs! We're dead! To vyklop jsem chtěla říct. If they are criminals, then they are the ones who need saving. Přesně. Ano, už jdu. Fajzle. Ty počuvaj má, ale. Ještě někdo? Ježišek odletěl. Pro bůh. To v pořádku všechno. You did it! They didn't think that through. Maybe you can put an end to this after all. No vidíš. I am missing vital information in order to resolve this case. I'll tell you what you want. Pověz. Just please, help me fix this screw up. No však jo, já se snažím. Kde je to auto? Oh man, I'm sure it's still in their chop shop. It's a warehouse on the northeast side. The entrance is concealed, but I'm sure you'll find it. Okay. I'm no fighter, but if there is any other way, I would like to help. No však se do toho radši nemontuj, ať nejseš zraněný ještě. Who did you mean by him? It's Rex, from the local gang. I only did petty jobs for him mostly, but this time he made me steal that car. He said he wanted the SUX 6000 we were repairing at Ben's. When I said it was too hot, he slashed me with his knife. Ajaj. Why were you hiding? You saw those thugs. They were looking for me. They realized I tricked them. They wanted the SUX 6000 from Ben's shop, but I didn't want to get him into trouble, so I stole a different one. I doubt anyone would have given a shit, but word on the street is that it belongs to the mayor's niece. Any criminal matters should be reported to the police. I know. I just thought I could figure this out by myself. Ben was right from the start. I should have gone down this road. That is all for now. Proceeding to the vehicle's estimated location. You are calling for backup, aren't you? Ne, to zvládnu sám. Calculation minimal. Pěkně, no. Tak já jdu, čauko. Je to dobrý. Dobře to je udělaný. Páčí samý RoboCopík. Jdem do chop shopu.
Něco bude za tou stěnou. Jak to otevřem, bratře? Co myslíš? Tady nejde něco zmáčknout? Jsem ještě tady. Jo, tady je něco, hej. Zmáčkni to. Dobrý večer. Já vás přišel tady pozdravit. Proč hned všetci kole střílejí, když to mají hned spočítaný? Jako, to je takový nesmysl. Se fakt jako radši nechají zabít, než to. Jo, no. Oho. Aha. Dobře. Ježíši Kriste. Má to správnou atmosféru? Má. Co tam lakujete? Ukažte mi to. Dobrý, no, tak jdem za nima dál. Strč tu hlavinku, broučku. Už jde. Jo, jeda. Krve prolítí trošku. Odkud? Odkud střílí? Tamhle, aha. Dement. Počkej, brouku. Nešlo nic. Co to tady máme? Škoduj to, brouku, haló. Sakra. Nemám na to dostatek dedukce. Tím pádem to zkusím s násilím. Počkej, ale ty jsi dement. Ne, tak to nic nevyřešilo, dobře. Nemám náhodou bodík. Ale 2 bodíky to stejně nebudou do dedukce, no. Asi ne, nevím, jo. O, to prdlačku. Nebudu to sejvovat. Jak si to mám otevřít bez dedukce, ha? Eliminate. No a kdo ještě? Jo, tam možná. To vyšetřování jak u Batmana? Nebo Condemned. Jo. Hele, dobrý to je, jakoby. Povedlo se to, má to super atmosféru. To se někdo zapomněl na záchodě, ne jo? Super atmosféru, úplně autentickou, jako v rámci filmu, ač já vím, že já mám co říkat, vole, když jsem to pořádně neviděla. Ale prostě umím si to představit, že to má takovou správnou náladu z té doby. Juj. Jo, takhle. Zajímavý. Můžu otevřít ten safe, nebo? Engineering level 6. Aha, tak asi nic. Umí i malovat, ano. Krásně tu vymaloval. Jo, oni lakovali to rovnou, aha. Nebo ho tam schovali prostě dodatečně. Pěkný fáro. Nebo nevím, jestli pěkný, ale zajímavý. Tak, jdem dolů. Nemám s tím nic dělat, nemůžu. Dobře. Takže jdu zpátky do ulic. I can't believe you've actually done it. Do you think I could take that car back to the owner and say I'm sorry? To mě všichni tak podceňují, nebo co? This car is now in police custody. Oh, please, I could really use a helping hand right now. Otherwise, I'm back in juvie.
Dobře, tady bych udělala výjimku a opravdu bych se nad ním slitovala. Počkej, jakože mu nechám to auto, tak to zas ne, ale. Prčit. RoboCop by ale asi, já nevím, byl schopen se nechat obměkčit někým? Nebo dodržoval veškeré zákony hlava nehlava a prostě nic víc. Já ho zatknu. I do not trust criminals. You will explain yourself in court. To je špatný. I knew I had it coming. Dobrá. Co teď dávají v kinech? RoboCop is here. We're safe. DJ Laser. Death awaits. P-Roxy, nevím. Angelina Johansson. Nice. Bože, co to máš na té hlavě? Počúvaj těma. Máš to zajímavý. Podle mě se v něm občas probudila lidskost a něco prominul a v tom byl celý ten vtip, jasně, no. Přestaň mlátit ten automat, co ti udělal. Ale prd. Someone might think I would allow such illegal activity in my high-class business, which I do not. I get lost. You work for Soot. Tell me where to find him. You cops are giving me a stomach ulcer. Stop asking me about guys I don't know. Withholding information can lead to bigger trouble than a To na něj asi neplatí RoboCope. I'm a busy man, so I'm going back to my office now. Why don't you join me there and we'll talk? Oh. Pravdu? Oh, on second thought, you can't do that, because you don't have a warrant, do you? Na co čumíš? What a douchebag. Mám ti bouchnout do toho automatu a ti dá prachy. Mám jít do basementu? Půjdem do basementu. Have you witnessed the owner participating in any criminal activity? Are you kidding me? Half the things I've seen around here would be enough to put him behind bars for a decade. Let us hear your statement. No way, dude. He might be a douchebag, but if you lock him up, this place will get closed down, and where am I supposed to play hooky then? Zůstaň ve škole. Zůstaň ve škole, vole. Children should not skip school. It is important for them to attend every single class. I stopped listening after should. Jasně. Tak s tím se nedomluvíme. Co to tady máme za automaty pěkné? To je to s těma prachama. Máme tady nějakou tekutinu. Kdo tady nablil zase? Tady někdo blije. Co ty tady malej? Běž zpátky do školy. Je irelevantní k případu, dobře. Ježišmarja, že má krví podlité oči, protože zanedbává spánek. Co to je tady? Nějací kostlivci. Dobře. Nothing here. Ale tady si dal někdo do brůdku. Ale nesouvisí to. Dobře. Tady nic není, ale na záchodech možná něco. Dobrý den, chceš pomoct? Co to tady?
two of you? From now on, I promise, I will. Máme nějakou ženu. Body readings suggest substance misuse. Oh man, a real like TJ laser? A je. So incredibly shiny. I'm definitely Špatnej matroš. Who sold you drugs? I really shouldn't say, but you are my TV heroes. All right. All of the arcade staff will sell to you, as long as you got cash. Unfortunately, I'm broke, but I have a great idea. Když vidím ty fousy počínající. Mě zmátl ten hlas. Ten je to prostě teenager, no, dobře. I will take care of that. Would you really do that for me? Way to go, TJ! Ty práce. Is that the ocean? Ježiše Kriste. Ne, totiž plouchá na maják. Můžu tam teda vejít, nebo ne? Open the door. I have the warrant. Upsi, I think I dropped my key somewhere. Výborně. Asi mi někde vypadly klíče, jejda. Já to rozbiju, ale vole, s tím nemám problém, no. Blbečku. Ježiši. Jau. Není po něm náhodou? No, ať možná spinká jenom. Určitě jenom spinká. Vyčůrome dáni! Já nechci rozbít ty automaty, chudák automat to schytal. Jo. HD 1. Co to tady máme? Aha. Kdo chce křeslem dostat? Jde. Zabilo je to oba? Jak se mi to povedlo? Ty vole, ho nemůžu trefit. Pobereme nějaké zajímavé substance. Kde seš? Parchant jeden. Ježiš, to je muška zase. Momentiček. Tak. Jo. Nějaká meducína. Zamčeno! Čo s tím? Can't a guy just sell drugs to kids without you harassing him every 5 minutes? Who am I hurting, huh? They all want it. Where do I find soot? Well, if that's the case, shut it, bozo! Unless you want to end up in the ghost house like that cop's informant! And don't you dare open that door, I'll shoot you! One of you is not a real Torchhead, but just an imitator. I knew there was something off about you! Me, it's you! I always suspect tam dohádaj a nemusím nic řešit, možná? Take that back! Or what? You hot-headed bastards! Jsem to říkala, že si to vyřídí sami. I'm gonna open the door! Tell me, where can I find soot? Straight to business, huh? Looks like you're my type of guy. Celou dobu mě to zajímá, vole. To help you, I can't. Only his closest people know his whereabouts. I just distribute his stuff, and to be completely honest, I don't want or need to know more than when the next shipment is coming. You must know the location they mentioned. Tell me where they took the police informant. And if I tell you, what's in it for me? Does everything you do have to come with a benefit? I'm a businessman. That's the only language I speak. How about the value of your life? Who would care more to save it, police or soot? Let's say I'm convinced. They've taken him to the ghost house.
It's what they call one of their sites. From what I've gathered, it's that big, burned-down building a bit down the road. Anyway, that's all I know. Dobře. Will have to suffice for now. Každopádně je to strašně moc takového jako chození tam zpátky, teď nám nějakou budovu jako doporučil. Takže je to takový zmatkoidní, jakože... Nevím, jestli by mě to třeba neomrzelo za chvilku, jo? Že furt někam chodím. Nemám engineering na 6. Nějaký fotečky. Tak asi jdem ven, no. A teď ty dveře jdou, to je zajímavé. No jo, se projede. Tak. Prosím vás, jste v pohodě, jo? Nebudete mi tady blinkat třeba? Co je to tady za zhluk? No. Tady jsou všichni vyfetlí. Světí mimo. Nic pěknýho. Můžu tady majít? Nevím, ale něco jsem tady našla. Ukradenou peněženku. Ale líbí se mi ty kulisy strašně, jak jsou propracovaný, docela pěkný. Ty počúvajte ma. Čo skúšaš? Ty šmejde. Kdo dál? Aha. To nevím, jestli s tím něco... OK, to je blbý. Pomoc! Kam jsi čuměl, prosím tě? Můžeš mi to vysvětlit? Honem dovnitř. Zatím mi ta jeho zbraň přijde nejlepší, tak bych se jí držela asi. Zalezl dovnitř, ne? Blbec. Pojď sem! I kill you, co si myslíš o sobě, pojď sem. Tady běhá chaoticky. Oh, pozor. Dobrý den. Oh yeah. Nevidím, vole, ty dobytky. Přestaň po mně házet furt něco. Odkud? Ze zhora někdo? Já ho nevidím. Kde je? Kde je? Jdem to projít.
Tady mám jít dolů. Tak já jdu dolů, no. Pojď sem, šmejde. Aha. Se zdejchli dovnitř. Dobiju si to. A mně se zapl noční mod, momentíček. Dívám se, že se nepropadl do Číny. Co chcete? Zastřel ho, haj. Hotové. Ojoj. To se mi zdálo, že tam někdo stojí, vole, já jsem úplně jistá. To si vezmu. Máme tu něco za stěnou, pik? Jo, to se takhle dá probourat jenom. Dobře. Aha, tak já myslím, že to vezmu a hodím to po nich. Tak, nevyšlo. Are you the police informant? Do you know where I can find Soot? Oh man, all great questions, but could you untie me first? They really outdid themselves. Nejsi ty ten Soot náhodou? Možná není. Talk. Hey, I don't know how you usually operate. Vidím, že ta hlasitost není úplně vyvážená. Don't come free. Kde 2 bouchačky, neměl RoboCop 2 zbraně. Já myslím, že si to odemkneš časem, nebo něco takového. Zvuk střelby té jeho zbraně ve mně vyvolává respekt. It is a privilege and a merit for civilians to assist the police in capturing wanted fugitives. Well said. What can I say? I'm a sucker when it comes to helping the cops. So, it seems that the new guy saw the punks' attack on the TV station and decided to meet with Soot on their turf. The meeting is supposed to take place tonight during Soot's concert. Concert? I know. I'm not really a fan of his music myself. But that's not what those shows are really about. Why don't we, get out of here, huh? Lewis, Soot is meeting the new guy tonight at the old slaughterhouse. Co to tu je? Meet me up at the station. I'll grab my gear. By the way, I've got something for you, Murphy. Máš pro mě They něco? call me Pickles. And you guessed it. There's a funny story behind that name. Mě to asi nezajímá. Ne, říkej mi to! I saw Torchhead stealing a delivery truck. Dobře. Went after them, hoping that a VCR would fall off the back of the truck, you know. But it turned out to be groceries. So they left it. I made a pretty penny that day selling pickles. Pojď, pohni si. Nebudu na tebe čekat. So you are an opportunist. Hey, I prefer street entrepreneur. You know what they say, good business is where you find it. It's nice to be free again. Thanks, Tin Man. Hey, did Briggs tip you off that I might be here? Officer Briggs? Yeah, he's my police go-to guy. Officer Briggs is missing. No, hele. Missing? Teď Shit. Až teď jsem si všimla, že... May our city have mercy on him. Že neotvíral ústa, když mluvil pan RoboCop, ale to asi není poprvé. How do you know Officer Briggs? We go back a long way. He gave me a helping hand when I hit rock bottom. And I've been in his debt ever since. He even introduced me to his family. Great kid and wife, though his missus don't seem very fond of me. You seem proficient in undertaking police tasks. Ever thought of making a living out of it? Oh no.
One thing you should know about me. I love cops, you know, law enforcement, laws, all of that. I think those are great ideas. But so is new. And when I need it, I tend to forget about the other stuff. So, you know what they say. You can only serve one master. Do you think Briggs is in trouble? I really don't know. Last time I saw him, he was going to check a case of missing bodies. Sounded like a bogus lead, so I didn't press him. Funny enough. He always tells me to be careful when getting info. But the truth is, I'm not the one running around gangster's paradise dressed in blue. Okay. Need to go. Duty awaits. About that, I've got a favor to ask. No, co bys chtěl? I know that Briggs is missing, but I've got something that belongs to him. No. He must have misplaced it the last time he visited my crib, and it's kind of weighing me down. Okay. What is it? It's his wristwatch. Mhm. Now, I feel bad holding on to it. Could you please give it back to his family? Dám to rodině, ano. To vrátíme, přestaň tady se ohánět zákonama. It sounds bad when you say it like that, but still, you shouldn't let me hold on to expensive things. Přesně. That's how I ended up in this situation in the first place. Předáme to rodině, pojď. Nech toho. Oh boy, you're a tough negotiator. But surely you don't mean now. I gotta chillax after all this. We will proceed with haste. Oh, for God's sakes, man. As you command, Officer Steely. Hey, Tin Man, over here. No. This is where Briggs lives. Aha. Let's get this over with. His watch is burning a hole in my pocket. Dobře. A navštívíme teda rodinu, anebo tam nikdo nebude. Apartment 21. 21. Oh man, my hands are sweaty. Co čumíš? Co chceš? Já se prvně kouknu dolů, jestli tu něco není. Jako tam sousedí něco, prostě musí vědět všechno. Proč to nikdo nezavřel, to víčko? Aha. Takže z detekcí bych našla pod rohoškou klíč a takhle tam musím mít násilně. Jo, já nemám varanta, no nic, tak jdem nahoru teda. Další kradená. Pšt, ticho pse. Další kradená tam. Garniš. Peněženka. 19. Tak, ještě tady kouknu. Nic tu není. Zaklepe mi. To pěkně do toho bušíš. RoboCop. Are you here about Mike? Yes, I am sorry to hear about your husband. No, 14. No, jo, jsem se lekla. Oh, no. This junkie is not coming inside. What else are you gonna steal? Funny you should say that. I can't stand him. I'm sure he has something to do with Mike being missing. Jak se to vezme, paní? Are you any closer to finding my husband? Ne. We are still looking. Is there anything more that you can tell me about his disappearance? I've already reported what I know, but if you have any more questions, shoot. Piu, piu. Teda tak, počkej. Co víš o jeho posledním případu? I heard that he was looking into reports of bodies going missing. An old lady approached him at the precinct and told him a sob story about how she couldn't afford to bury her husband. Can you believe that? Anyway, when she finally collected enough money and went back to the morgue, only to find that they had lost her husband's body, Mike went to check it out and never came back. Na jaké lokalitě se pohyboval naposled? Was the last location that he was seen? I remember him telling me that he was leaving his jurisdiction, that's where the leads were taking him. I tried to convince him not to go. It seemed dangerous, but he felt sorry for that old lady.
He went against his own rules and me. He left angry because we'd been arguing. Do you remember the exact location? He never told me. But maybe it's in his files. Why do you think that Pickles is involved in your husband's disappearance? My husband's a good man. Sometimes too good for his own sake. He believes in second chances, even if someone doesn't deserve them. Like Pickles. That unappreciative asshole constantly gets himself into trouble. Chápu, že ho nemá ráda, ale... To get him out. You guessed it. Salt of the earth, Mike. Pickles has a bad influence on my... Jsem se všimla, že oni jak mrkají, tak mají jak kdyby další víčka na to mrknutí, že to tak působí zvláštně. I think I have everything I need for now. Knowing you're on the case makes me a little less anxious, RoboCop. Now I just need to break it down for our son. He does not know. I didn't know how to tell him. He's a smart kid, and I think he suspects something. Jasné. Could you maybe tell him to come home? Další víčka, no. Late and the streets aren't safe these days. Mají ty jedny, co jim drží furt na místě a pak jedním mrknou. Druhým. Fire in his britches. I will make sure that he returns home, madam. Thank you. He's playing on the basketball court nearby with his friends. Musíme jít navštívit jejího syna a jejich syna teda. Já se tady podívám, jo, můžu? Fotografie rodiny Briggsů. let. Tak já se vyprovodím, papa. Kam šel? Je tady. Dáš mi ty hodinky, že bych jim je vrátila? Ne? Dobře. Tady má ještě nemůžem. Ještě nejsme hotovi, nejsme? Is that a movie quote or something? I'm pretty sure I heard that somewhere. To asi říkali ve filmu, opravdu. Nevím. We must get to the basketball court. That's just around the corner. Are we playing? Ne, nebudeme hrát. Půjdeme pozdravit tady. Jejda. Půjdeme pozdravit čmáranec. No nic. Na zemi. Need what? Some spare parts? Nebuď neslušnej. Budem skákat padáka. Tenhle doskákal, no. Is a metal shell all you see when you look at me? Shit. Is he always like that? That's right. He's one existential motherfucker. And that's why we're a team. What do you need? We're looking for a kid. His name's Daniel. He was playing here earlier. Why? Is it past his bedtime? Chceš facku? Yeah, I saw a couple of kids drawing with chalk they found lying around that crime scene over there. Okay. Thank you for the information. Congrats, guys. You just became police informants. It has its perks. Nech toho. You'll love it. Pickles ticho. I see a couple of drawings over there. Dobře. I guess we're conducting. Musíš všechno komentovat? Co to je za blbečka? Tak, já jsem se hýlnula nechtěně, nevadí. Já bych si dala tu dedukci asi na 2. Se tady honím za křídama. Za křídovýma obrázkama. Kde jsou ty děcka? Já nevím. Někdo je odtáh asi? Ukaž. Shoeprint, size 7. That's gotta be his. A ty kroky vedou všude.
Nevím si představit opilého Robocopa, no, to ne, no. Proč mám tady tu garáž, jakože označkovanou? Nic, prostě je to zamčený. Tam nešli tady. Kouknem se tady. Nevím, proč tady ty kroky končí. No, buď šli tam, anebo je tady někdo odvez dodávkou, ale nevím, no. Co to je? No, tady vedou ty křídy. A tady to tok. Tam nešli. Jo, nebyly otevřené za poslední dobu. Takže si tady uděláme cestu. To je dobrý. To se mi líbí. To není dobrý. Kdo koho zastřelil? Už tam jdu. Medvídek. Amputovaný. Jo, on to trénuje, aha. Kde pak jste se chlapci dostali ke zbrani, Yo, Daniel. Oh no, it's the cops. I don't want to go to jail for this shit. Is that a gun? Oh, you're in so much trouble, kid. Máš problém, chlapče. Není moje, no výborně. Kdyby to byl člověk, tak už je Robocop mrtvej, no dobrý. What the hell? You're lucky that Tin Man here doesn't have a real heart. He'd have a hole in it right about now. Sorry, sir. You will be with your dad here. Sorry, asi nepomůže v tomhle případě. So he can't tell me nothing. My mom said that he's out on an assignment, but I know the truth. He's not coming back. Why'd you say that? He's always been a stickler for following the rules. I guess that's why he's missing. Cops can't shoot without giving a warning, and someone got the drop on him. Nevím, děvče, chlapče. I'm going to be the one that shoots first. That's why my friends say your friends are knuckleheads. If you listen to them, you're a knucklehead too. Žádná dráha, vole, tady zločinců se nekoná, chlapče. Chápu, že jsi ztracený stejně jako tvůj otec, ale nevím, kde je, no. Nevím, jestli se to vůbec dozvíme. They take the easy way out. You don't want to go down that road. It leads to a dark, lonely place. Tak mu promluvíme do duše, no. Why your dad is such a stickler for the rules? 'Cause he's a chump. Because it's the right thing to do. It's not always easy to do the right thing. It takes strength. And you think my dad has that kind of strength? Are you kidding me? Your father has enough strength for the both of us. No. He even helped. Jsme označkováni. That he found in one of these buildings that smelled of rotting garbage, half dead and covered in vomit. And instead of writing him off, your father opened his home to him because that's the right thing to do. That's strength. Don't you think there's someone else who could use that kind of support now? Mom. See, you already Přesně, běž podržet mámu doma a chovej se, chlapče. You can start by giving her this. Jo, takže on jí to dá. On to dá mu teda, tak. A může to dát mamince. Zatkne mě? Ne. That's your first offense. So he'll let you off with a warning. Right? Right. It's late. Let's get you home. Well, you told my mom about the gun? Řeknete mámě o zbrani, ne. Už mě nemá ráda teď, jako no. To je pravda. Thanks for the help, Tin Man. I'll talk to you later. OK. Doveď ho bezpečně dom, jo? Tak a... Co teď? To jako ještě furt pokračuje. Tady má neprojdu.
Dobře, kolegyně moje drahá. Máš omylem celou hru? No ta vychází až 2. listopadu, takže je to nesmysl, ale já myslím, že to demo je fakt dlouhý. Vortexáci to hráli hodinu a myslím si, že to ukončili jako předčasně, že nechcou ukazovat víc, nebo respektive nechcou tomu věnovat víc času. Možná teďka, když vejdu do toho auta, tak se to ukončí, ale prostě dali dlouhé demo, to je fajn. Teď je otázka, kolik je to procent hry, jo? Tady ta první mise s nějakýma vedlejšáčkama, 2. Hele, ty kočičko, no jo. To je co mají s těma rukama ty kočky, viděli jste to? Dívejte, to vypadá strašně divně. Ten bicák sej na to a to vypadá zvláštní. Já už na ty kočky koukat nebudu radši. Tohle je konec hlavního úkolu v demu. Děkujeme za zahrání. Pořád můžete prozkoumovat město a dokončit vedlejšáky. OK. To je fajn. Hele, dobrý. Tak jo, tak to tady také můžeme zabalit. RoboCop se za mě zatím velmi povedl. Super. Kočky s rukama vypadají fakt divně. Jo. Hele, dobrý to je. To se mi hodně líbí, ten koncept, i ta myšlenka, i hlavně ta atmosféra a celá ta nálada, jakože je to správně oldschoolový, přesně jak bych si RoboCopa představovala, že by měl být. Je to takové záměrné Bčko, ale jakože provedené moc pěkně. Super. Super to je. To bych se i zahrála plnou verzi, hele. Ale 2. listopadu nám vychází Talos Principle 2. Do toho tam máme kupu adventur a podobně, takže prostě uvidíme, kdy se k tomu dostaneme, ale RoboCopa bych asi někdy v budoucnu dala klidně. Uvidíme, jakou to bude mít cenovku a jaké to bude mít recenze a jak bude dlouhá ta hra, ale jako toho 2. listopadu s tím asi nepočítejte. Jo, počkej, no tady je cenovka, že se to dá předobjednat, jo, já jsem blbá, pardon. Tak jo, člověk to koupí za páďo, anebo za 60 nějakou edici, nevím, co ta edice obsahuje navíc. Adaptace podařená, zatím to vypadá.